Tak jo, právě mi dorazilo pár krabic z race shopu a úplně sám přesně nevím, co tam všecko je, ale dával jsem na Instagram anketu, chtěli jste, abych udělal unboxing, takže teďka všechny tyhle věci vynosím nahoru do kanclu a pěkně si je postupně rozbalíme a pojďme se, co tam všecko je a řekneme si k tomu víc. Takže jdeme na to. Dorazilo toho opravdu spousta. Já jsem to sám nečekal, že toho bude tolik, ale jdeme na to. Jako první rozbalíme věc, kterou vím, co je, jako jediná, protože je tvarově vidět, jak to vypadá. Je to docela těžké. Možná jste si všimli, že na bavoráku vzadu mám takovou konstrukci. Trubek. A je to proto, že je tam zvedací bod, tak když dojezdím do driftu, tak můžu to auto pěkně zvednout za jeden bod a zvednout obě kola najednou. Kluci z race shopu to opravdu pečlivě zabavili. Tadá, je to bežbar na předek, protože na zadku už ho mám, jak jsem říkal, a na předu slouží primárně jako ochrana, když do něčeho nabouráš, nebo když do někoho nabouráš při betlu, tak tohle je mnohem lepší než nosník, hlavně to vleze pod nárazník. Tohle je teda na M-kový nárazník, takže to vlastně dopasuješ pod M-kový a je to na 36. Super je to, že prostě má to povrchovou úpravu, je to fakt zbytelný trubek, přijdeš, namontuješ, jedeš. Já to teda budu dávat ještě do, uvidím do jaké, ale možná do neonkové žluté a doufám, že mi to pomůže. Protože jsme s Dankem začali jezdit proti sobě docela agresivně a docela jenom fakt dveře na dveře, jsem tam to neviděl úplně tak, jak má a tohle bude rozhodně věc, která se nám hodí. OK, jdeme na další krabici. Jinak na race shopu to funguje tak, že věci, které máš skladem, máš do 24 hodin doma ze Slovenska, což je super. Opatrně. Yes. Jako další tu máme věc, která mně se extrémně hodí, protože všechny auta mám dost snížené a když chci najít na zvedák, tak zvedák na garáži nemá tak nízké patky, takže trpím a prostě furt tam dáváme trámky, než vyjedete na ty trámky, je to hrozně komplikované a proto jsem na Dishopu našel tyhle nájezdy. Jsou super v tom, že jsou plastové, takže si je můžete brát pořád sebou. Rozhodně si myslím, že to bude i dost bytelné, protože ta stavba je fakt dobře vyřešena. Hlavně jsou lehké, takže prostě si je brát na závody a tak, je super. A mně prostě mega pomůže to, že si sem najedu, dám si tam po to pěkně zvedák a zvednu si auto. Takže taková maličkost, ale hodně to pomůže. Jdeme na další věc. Tohle je docela těžké. Já úplně pevně doufám, že tam je to, co chci. A na co čekám už tak strašně dlouho, protože to nebylo úplně dostupné. To není ono, ale nevím, co to je. Já nechodím, že? Hmm. To nevadí.
vím, co to je. Tohle vám řeknu za chvíli, co je. Dám se to tady bokem. Oči. Ne, to ono. Nevadí. Tak jo, máme nejdřív ty menší věci v té krabici. Ta nejdůležitější je. Dostal jsem vůni do auta. Ta je tam vždycky jako dárek na dress shopu. Chceš jít? Jo. Tak jo, je tvoje. A jako další tu máme... O tomhle jsem vám říkal už i ve stolíčkách, kdy jsem ten produkt vybíral. A na tohle jsem extrémně zvědavý. Já vám to vybalím. Dobře, tohle si nechám na potom. Tohle je chladící kapalina, která má bod varu až ve 180 stupních, což by mělo být úplně razantně poznat na autě. Uvidíme. Nejsem vůči tomu skeptický, ale nikdy jsem to ještě ani neskoušel, nemám s tím žádnou zkušenost a v driftáku se to rozhodně bude hodit, pokud to bude fungovat. Takže doufám, že to bude super věc. Uvidíme. Opět dal jsem si dvě balení, takže jsou tady dvě. Potom tady máme... Yes. Tohle jsou podložky pod kapotu. Možná to už někdo viděli, možná ne. Některé auta mají kapotu takhle zvedlou nahoru. Docela teďka to začalo hodně jezdců používat. A je to dobré v tom, že z kapoty jde ten vzduch mnohem lépe, protože má další otvor, kudy může utíkat. Třeba Jeremy na té fialové S14, tak on sice má průduchy i na kapotě, ale má tu kapotu i zvedlou. Takže tohle jsou podložky. Uvidíme, kam je dám, ale asi je zkusím na Skyovi nebo na Evu. Uvidíme ještě. Jako další produkt, tu máme váleček na hydru. A hydra tu není, takže doufám, že bude někde tam. A? AeroCage. To určitě jste postřehli, že na kapotě na Sky mám vepředu takové dva zámky. To je právě AeroCage, akorát ten bývalý majitel tam dal takový ten fake carbon a to já moc nemám rád. Takové ty potisklé rádoby karbonové. Takže jsem si objednal čistě černé, vlastně úplně ty samé, akorát čistě černé, protože na e-shopu je mají. A vyměním si je na Skyovi, abych tam měl pěkně čistě černé, ty AeroCage. A je to kvůli tomu, že mám hlavě na tou kapotu a je to vlastně další jištění pro to, aby třeba ta kapota tím, že je zlamina a není tak pevná, tak aby neuletěla nebo něco. Jsou potom i, vlastně je potom i jakoby vyšší verze, a v té jsou i zámky, že si můžeš zamknout ještě ty AeroCage, ale to jsem nepotřeboval. Pokračujeme dál. Jenom ještě bych chtěl říct, než otevřu tuhle krabici, že my s klukama z Race Shopu spolupracujeme, oni nás nějakým způsobem podporují a pokud by si i ty něco chtěl, tak pokud zadáš v košíku ve slovem kuponu heslo souhrada 09, tak ti skočí automaticky sleva 7% plus pošta zdarma. A pokud zadáš furt bokem races, teď vám hodím tady ten kód, protože je to jakoby zkrácené, tak tam máš 15% na veškerou značku races, protože races je brand od kluku z Race Shopu. Takže tam jakoby nám dali pro vás lepší ceny ještě. Tak jo, nebudem to protahovat a jdem otevřít další krabici. Jste připraveni? To bylo všechno.
ještě tady jeden. A ještě jeden. A teď se dostávám k tomu, co to je. Já to asi položím na zem, protože to je docela těžké. Tohle je konzole na sedačku. Já vím, že teďka spousta z vás si možná řekne, že na to jsem si kupal konzoli, že to je jednoduše svařit. Ano, jde, ve všech autech jsme to tak dělali, že jsme si to vařili z pásovin, ale tohle je do Skye a já v tom ve Skye chci mít jakože fakt úplně moc na hezko a aby to bylo všechno tak, jak má být. A proto jsem si tu konzoli objednal, protože chci, aby ty sedačky tam seděly a držely, jak mají. Takže tady tohle je konzole přímo dělaná na sedačku do Skye. Jako další tady máme, tohle vím, co je. Jsou to pásy, Races, už jste je určitě viděli. Berem si do všech aut tyhle, protože poměr cena výkon je asi to nejlepší, co může být. Je to i proto, že je to Races a je to brand kluku. Jsou skvělé v tom, že jsou hrubé, nebo široké teda, takže se nezařezávají. Ty úzké pásy, když zabrzdíš, tak se ti zařežou. Takže všichni ve své podstatě jezdíme tyhle pásy, protože fakt poměr cena výkon je to nejlepší, co může být. Jo, klasické jsou to 4bodňáky nebo 5bodňáky, záleží, co si vybereš. Je tam i spousta různých barev, jsou tady šrouby na uchycení. A uchycení je teda klasicky na oka, protože některé pásy jsou buď to na oka, anebo jsou na klipsny. Třeba do Skye je lepší mít ty pásy na klipsny, protože Skye i Evo třeba už mají předpřípravu na pásy. Takže mají úplně všude, kolem sedaček mají očka. Takže ty vlastně jenom přijdeš, nacvakáš pásy a máš hotovo. Ale u některých aut to tak není, třeba u Bavka, takže tam je lepší si vzít tady tyhle pásy. Jako další tady mají maličkost, to jsou elektrikářské očka. Protože potřebuji upravit v motoru nějaké dráty a chci si je dát pěkně na očka. Takže i takové malé věci tam kluci mají. Jako další tu máme. Jo, tady je. Hydraulická ručka. Zase Races. Kluci mají fakt spoustu produktů. Je vidět, že ta hydraulická ručka je mega bitelná, má i zámek. Jo, takže si ji můžeš pěkně zamknout, vlastně našteluješ to, jak potřebuješ a zamkneš si ji tady. Vypadá fakt dobře. Husta. To je super. I ta konstrukce spodní je parádní. Má tady vlastně 4 hlavní body, potom tu má další místa na uchycení. A je fakt bitelná, obrovská. Jdeme dál. Já prosím, ani tady to, co na to čekám, prosím. Jako, váhu to na to docela má. Taky milujete ten pocit, že otvírat krabici. Nám vždycky, když domů něco z něčeho přijde, tak my se hádáme, kdo to bude otvírat. Je to tam. Na tohle jsem čekal. Měl aspoň, že to tady rozházet všude po kanceláři? Můžeš pak jít na sobě savač. Tohle je pečivě zabalené, protože... Tada! Na tohle čekám strašně dlouho. Tohle je nejpodstatnější komponent, který chci letos do Skye dávat. Ti, co tu značku znají, tak už ví, co tam je. Ti, co ne, tak se to tady dozvím. Věci k instalaci. Těsnění, oh, je taková skvělá stickerka pěkně. To je, jak mám já vlastně na bavku.
Jozetku. Tak, začneme. Olej. Je hrozně důležité do té věci, kterou ti vytáhnu, dávat tenhle olej. Bez toho to nefunguje tak, jak má. Dělej to přímo k němu, mám to i ověřené, mám ho vlastně i v Zetku. Musí to tak být prostě, jinak to nefunguje. Potom tady máme komponenty k instalaci. No pojď, pojď k tačkovi. Ježiš, já si teď připadám, jak kdyby mi bylo 10 a přišel Ježíšek. Je to must, ne? Ale já to vytáhnu, jak to vidíte. Já to nebudu vytáhnout asi úplně z toho obalu, protože fakt je to hodně must, ne? A teď sami to láme ruku. Ale je to samosvodný diferenciál do Skye. Je skvělý v tom, já to na chvilku asi položím, protože je to fakt dost těžké. Mám ho ukázat úplně, to už je jedno asi, že? Já mám ho vytáhnout úplně celý ven, ať ho vidíte. Je to vlastně jenom šiška, takže dáváš to do původního obalu. Ten difrak je důležitý proto, že ty si můžeš nastavit poměr toho, jo, otřu se těku, úplně celé masné ruce. Ty si vlastně nastavíš poměr toho, jakou má mi to autosvornost a díky tomu budu moct se Skyem konečně driftovat. Protože doteď jsem měl tam špatný poměr a abych se roztočil prostě, tak většinou se chytlo jenom jedno kolo, anebo se chytli obě, ale to druhé míň, protože prostě tam ten poměr není tak dobrý. Díky tomuhle si ho budu moct nastavit a bude to fungovat. Ve své podstatě jako Zetko. Viděli jste, jak pálím se Zetkem, tak Zetku je úplně to samé a akorát s tím, že v Zetku ho mám nastavený úplně na maximum, což je nějakých 90%, co udává výrobce. Není to samozřejmě 100% jako zavařenec, ale hodně se do toho blíží. No ale na Sky je tam chci dát nějakých 60%, co udává výrobce, aby se s tím dalo víc i jezdit. Protože se Zetkem tolik nejezdím, spíš driftuju, ale s tím se chci i povozit. Takže konečně se budou palit gumy. Určitě vám natočíme video o tom, jak ho tam montujem. To si myslím, že bude stát za to a hlavně budeme točit i to, jak ho testujeme. Takže z toho dám obrovskou radost, díky moc klukům z Race Shopu, protože bez vás bych to tak rychle neposunul dál, ten projekt. Jdem si rozbalit tu největší krabici ze všech. Já tuším, co tam je. A ti, co mě sledovali na stories, taky tuší, co tam je, protože jsme to s Jeremym hrozně dlouho řešili, jakou vybrat. Fakt? Jak to tam narvali? To je šílené, ona je úplně ultra lehká. To je masakr. Ježiši Kriste. Lasko, dneska nespím v posteli, jenom bys věděla. Zatím přišla jen jedna konzole, na kterou jsme se dívali, a ještě mi chybí druhá a vlastně ty boční úchyty, na které se ta sedačka upevňuje, ale já věřím, že to brzy přijde. Pojďme se na to podívat. Ty sedačky, my jsme to s Jeremym, protože Jeremy má ve svojí E14 úplně nádherné sedačky, fakt takové členité z různých polštářků, hrozně se mi líbily, takže jsme vybírali strašně dlouho, protože ten jeho model, co on má, už se nevyrábí. A tenhle je mu úplně nejvíc podobný.
Já jsem měl to štěstí, že na Prakar festivalu byly ty sedačky, já jsem se do ní mohl sednout a vyzkoušet je, takže jsem i věděl, že mi ta velikost sedí, protože to je to nejtěžší, trefit tu správnou velikost na tu sedačku pro toho řidiče. Některé firmy totiž mají, já vím, že se furt zasekám toho balení, ale to musím říct všechno. Některé firmy totiž mají u sedaček víc velikostí, ale některé ne, třeba tahle je jenom jedna velikost, takže je to buď a nebo. Ta sedačka je tak lehonka, to je fakt neuvěřitelné. Já vidíte, ze zadu je úplně jednoduchá. Je to, tuším, sklo laminát. Máme tady nějaká brožurka od Sparka. A co se mi strašně na těch sedačkách líbí, tak je to, ty můžeš ty polštářky vlastně si tady umisťovat na té sedačce, jak potřebuješ. Upravovat si je, vytahovat si je, což si myslím, že je úplně skvělé. Hlavně mně se to i hrozně dobře líbí. Ty uši jsou dost široké, parádně se v nich sedí. Já jsem je zkoušel na tom Prakar festivalu, tak fakt se mi v nich úplně skvěle sedělo. Hlavně tady ti pěkně obepnou, můžeš to vlastně prohloubit, ale pak je to úplně tvrdé samozřejmě. Ta řada Grid je docela dost oblíbená a proto v ní Sparko jako furt pokračuje a furt ji inovuje a zlepšuje. A hlavně tahle sedačka má FIA homologaci. Takže úplná paráda. A kde to ta FIA někde měla být nalepená, ale podle mě. Tady. Je něco. Není, to není homologace. To zjistím, kde je ta homologace, to ne? No každopádně mají FIA homologaci a ta sedačka má 5,9 kg. 5,9 kg. Mně třeba úplně fakt extrémně sedí. Jak boky, tak prostě ty ucha. Úplně krásně. Prostě úplně se, já jsem si do ní sedl v té Praze, říkám, je to ona. Prostě jdu do ní okamžitě. Ona není úplně pohodlná, protože je to skořepina a od skořepiny nikdo nečeká, že bude nějaká super pohodlná. Na to jsou tam na race shopu nové sedačky s polohováním. Ale když jsem se vezl v té Jeremyho sedačce, tak prostě ten požitek z jízdy je mnohem lepší. Já jsem fakt už zvyklý na to, že za prvé sedím hodně nízko v autech, to co si mohli všimnout, jsme se potkali někde na svazech. A hlavně, když v té sedačce jste zapadli a sedíte v ní tak, jak máte a jste připoutaní, tak ten požitek z té jízdy je úplně někde jinde, než na běžných sedačkách a s běžnýma pásama. Takže tohle k sedačkám, lásko, jestli chceš, můžeš dneska zprávce druhé. Děkuji. Chceš? Chci. Tak je ti vypadný. Děkuji. Ještě si zkusím vytáhnout to polstrování. Je to jednoduché, jsou to prostě suché zipsy. Tady tenhle polštář je taky pogumovaný, takže na něm nekloužíš. No, teď už si samozřejmě fakt na tvrdém. No, já jsem na to hrozně zvědavý. Dneska. A jsem i rád, že tenhle model má tady pěkně takovou modrou linku. Já vím, je to blbost, ale chtěl jsem, ať když je to auto modré, tak ať je tam i modrá linka, tak by mi to úplně všechno sedlo, tak jak mělo. A tu věc, kterou jsem vám neukázal, je poslední. Jsem vám neukázal proto, abych vám neprozradil hned to, že jsou tam sedačky. Zase je to taková maličkost, ale jsou to obaly na sedačky. Takže třeba když budu Sky zazimovávat, anebo vím, že s ní chvilku nebudu jezdit, a nám si tam prostě ten potah budu chtít dát jen tak, tak si na to hodíš potah a ta sedačka je krytá. Tohle je z dnešního unboxingu úplně všechno. Já jsem rád, že jsi to dokoukal až do konce. Určitě se můžete těšit na díly, kde budeme montovat v rámci Made in Japan. Tam budeme montovat sedačky, hlavně diferenciál, ten si vyzkoušíme. A budeme montovat ještě AeroCatch a ostatní věci, které nám přišly. Budeme dávat bežbar na bávko a už teď se na to všechno hrozně těším. Takže díky moc, že vás to baví, díky moc, že to sledujete a doufám, že se brzy někde uvidíme. Mějte se hezky a zatím čau!